Dan staat een kruisje voor in het zin, toen kloof met de roet, remmen, sta je maar op ons kapelmet. Je kunt met appel draaien. Als je weet dat je goed voor het gewoon met zelf. Tam je štěle piva českého teplokrevníka, panka přezáka po brusle, obecla víno. Takže bohužel skončí jsou pět vypučení. Pro tuto soutěž je 66 vteřin, to znamená pro tuto dvojici jeden trestný bod na čas. Dalším startujícím je Petra Tunková na koní Tramín, připraví se Klára Vaňková. Jsou taky fabrikanáři. Číslo 7 AB absolvovat bezchybně.
skončila parkour v čase 58,22 se 4 trestními body.